Olomoucká radnice si nechala zpracovat průzkum spokojenosti Olomoučanů. Ten ukázal, že většina z nich je se životem ve městě spokojená. Nejvíce je trápí doprava, parkování nebo dostupnost a kvalita základních a mateřských škol. Naopak spokojení jsou se službami, zdravotní péčí a kulturou ve městě. Do průzkumu se zapojilo celkem 1221 respondentů. Ve srovnání se stejným šetřením z roku 2020 se situace zhoršila z 91 na 84%.